spousta zážitků, spousta kamarádů, první zkušenosti a jít s holkama, být s dobrou partou někde. Prostě všechno, co jsem dobrýho zažil, tak jenom z Riddiku. Dlouho jsme tady byli jenom muži seniori a víceméně jsme se jenom scházeli na tréninky, na pivo a ten klub byl takovej. Drželi jsme ho při životě a s tím, jak přišly děti, tak to obrovsky akcelerovalo. Teď stavíme novou halu, což věřím, že nám zase přitáhne další hráče, hráčky, děti. Co bych přál nejvíc té Riddice, jako ať tam přijdou děcka, ať se to buduje už od malá, ať tam přijdou děcka, mladí, ať se s tím nezačíná v těch 18 jako já, protože to si myslím, že bylo trochu pozdě a hrál jsem to hrozně rád a hrál jsem to hrozně blbě. To je tvrdý sport, je to kontaktní sport, ale na druhou stranu při té hře je s tím kontaktem počítáno. Čili i to dítě je na ten kontakt připravené a ubývají tam zranění, které vlastně souvisí s nepřipraveností na ten kontakt. To říkám teda na rovinu, že z kolektivních sportů je to pro mě ten nejkrásnější. Já jsem předtím dělal jako spoustu různých sportů, ale tady prostě bylo v rámci jako toho tělocviku možnost si vybrat a když jsem tam viděl, jako, že se tam dá hrát rugby, tak jsem si říkal, že to je senzace rugby, že jsem nikdy nehrál. K rugby jsem se dostal na vysoké škole v podstatě a potom později, když jsem začal praktikovat jako advokát, tak až v podstatě v pozdějším věku, což mě doteď mrzí, ale to byla moje cesta. Jsem měl hroznou radost teďka, když jsem viděl na poslední mistrovství se najednou jako dostalo na obrazovky a spousta lidí, kteří to vůbec nevidělo do té doby, tak najednou koukali na to, jak je to úžasně atraktivní sport, jak je to rychlý, jak oproti tomu fotbalu, kde se furt běhá jako zprava doleva, nic se neděje, tak tady se děje něco furt. Ale to pro mě je symbol kolektivního sportu, který je rychlý, dynamický, rychle se rozvíjející a připravující prostě lidi i na běžný život, kdyby nehráli sport. Moje nejoblíbenější hodnota v rugby je respekt, protože mám rád ten pocit po zápase, když se s klukama, s protihráčem, se kterými se znám, mastíme 80 minut a po zápase spolu podáme ruku, dáme si pivo, řekneme si, co jsme si v tom zápase udělali, co se nám líbilo, nelíbilo a zase se rozejdeme a těšíme se na další zápas, kdy zase se uvidíme, zahrajeme si proti sobě.